Co ty tady? Bože! Jsi vrát, že jsi tě nedá, zabít, tak se to testnul, no. Bav se tam s drakou. Už má půl hápka má dole, pojď jo. Jak to prostě k němu přiletěl. Čus, já jsem Šimrýka a dneska tady mám další videjko z Lucky Blocků společně s Kelem. A dneska tady mám taky speciální Lucky Bloky, protože já jsem to opravdu osobně zjistil až jako po tom, co jsem to tam sem jako dal. Ale v těch Lucky Blokách se nacházejí věci z Fortniteu, takže docela zajímavý, můžeme to klidně nazvat jako Fortnite Lucky Bloky. Ale dobrý, nebudeme to řešit. Nicméně, dneska tady jsem u Kelo, vítej po druhé tady v Lucky Blokách. A bude to dneska zajímavý, protože jsem zvědavý teď tentokrát na Kela, protože minule jsme nezískali žádný zbraně. Pokud se teda nemýlím, tam byl akorát ten Trump. Získali jsme dva meče. No. Nějaký random čosík, čosík a denkmin meč. Jo, a hlavně toho Trumpa jsme tam měli, furt jsme tam stavili ty zdi. Takže, jo, v dnešním díle to bude trošičku víc bojovnější, protože v těch Lucky Blokách opravdu hodně zbraní a máme se rozhodně na co těšit, takže jo, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte hodit like a ok, já myslím, že se o tom můžeme dát, Kill je tady celý natěšený, už tady před chvilkou to chtěl tady něčit, takže jdem se do toho vrhnout a jo, jdeme to, tak jo, 3, 2, 1, jdeme to, pojď Kelo. Oh. Oh, oh, počkej, já tady mám, ok. Já tady mám nějaký hrozně moc nahlas. Co to máš? Ukaž to. Kolik to má hápek? těch attack damage, řekni kolik to má. Ono to píše Diamond Wolf Sword 28. Ale. To je YouTube Lucky Boy? No, ale to je YouTubeovej. Koukej na to. YouTube Lucky Block Pet. Oh, that's cute. A kámo, počkej, dělá to něco? Magic Shield. Mi to dává. Okej, můžeme zkusit? No. Hej, a kolik to dává damage, řekni mi to. Nic. Jak nic, to tam musí být napsáno. Protože když myslíš ten meč, 28. Jo, tak to je dost, no. To je dost, to se ani nedivím. O, oh, modrý koláč, diamantový. Astro kick. The murder, ojoj. Jo. Okej. Okay. Skválně, přežije murder. No tak jo. Tak, to ne, je, ne, dobrý, TNTčka nepadají, já myslím, že už padají hned aktivu. O, pesíkově! Ahoj. Nechceš jít dovnitř? Ahoj. Kalani, kus těho. Ne! Já to čekal, že prostě, hej, a běž dovnitř, co tam je dovnitř? Já nevím, já se tam celkem bojím, nechci jít dovnitř. To je jako obyčejný barák. Aha, dobře, ne. Tady máš taky ty psy. Kde máš úplně všude? Toto musí testnout. Ne. Jak to funguje? Co to je? To je taktika SMG. Aha, to je taky taktikálka z Fortniteu. Bože. Máme jako ostrání hlubu. Ale nestřílá to, počívaj. Já nevím, jestli nepotřebuješ to právě mít nějaký náboje. Myslím, že tady náboje potřebuješ právě. Hej? Je, yeah, Man in Dark, sakra. Tam I am. Třeba nějaký náboje pak najdem. Ty kokos! Co tam, co je? O, oh, aha, ok, tak to jsem nečekal. Oh, kámo, chlapče, on má docela dost damage. Má? Oni ho zhodili. On pomalý padá, on má slow falling. Ukaž. Tak. Jo, počkej. A ty taky pomalu padáš. Ne, ty psi jdou po mně. Jsi ma zhodil? No, ne, neschodil, ne, to se ti zdálo. To mi zdálo, že jsi ma zhodil. Oh. Co? Astro kick. O, no ten mám taky. Ne, já mám, počkej, nemám diamantový. Tap on team TDV on YouTube. Aha. To upgrade and new things. Řekni mi, co je sakra tohleto. K čemu mi je diamantový medvěd? No, to je diamantový wolf? Oh. No, počkej, nebo to je diamant? Ale počkej, z toho máš diamondy? Kouk. What? Jak to jsem obří diamant. Já jsem dostal toto. Tak jestli chceš si udělat výlet do Endu? Nevím, asi. OK. Uu, zlato. Jakže jsi říkal, že je dobrý ten sword? Ne! Ne, ty psinu! Počkej, tak já ti zabiju psíky, jo? Ne, moje pezíkovia. Jako, aspoň jsem rád, že mám stejnou zbraně jako ty.
Tak, ale... A... Teď se doufá, že bude banen, já. O, oh, ok, mám beacon. Já třeba... Je, off chat. Ok. Co to je? Food for Diamond. Vols, jo. TF? Kosmický bloky nějaký tady, co to je? Myslíš Galaxy Box toto? Co jsem já teraz těž dostal? To proč to máš taky? Bože, jo, jako musím říct, že po dlouhý době zajímavý ty Lucky bloky teda musím říct. Diamond wow. Wolf Apple. Co? Ty to máš taky nějaký dobrý? Ne, já tam nic. Hej, ty máš ty diamanty, ty si to můžeš nakupovat u něho. Proč Enderman, mám? Menom. The man in... Zmizel. Mám takovej... Co jsem sakra to získal? Já nevím, proč mám, ale najednou úplně... 2, 4, 6... O 8 srdíček navíc mám, nevím proč. What? Já nevím proč, ale já jsem... Miluj ma! Počkej, co? Aha. Jo. Tak jo, tyjo. Blizzard in black. Já ale, víc je nejhorší? Já nedokážu umřít, já mám health boost 4. Ups! Furt se regeneruju, co to sakra je, já se tam musím kill. To jinak nejde. Hyper! Počkej, ten tvůj drag má tu už začít až tvat celkom a zabíja. Au! Ale počkej, tím mečem, co máme, zkusím, pojď do něj. Ne, o to nejde. On je, aha. Ne, co ty tady? Bože! Jsi vrát, že jsi tě nedá zabít, tak jsem to testnul, no. Bav se tam s drakou. Už má půl hápka má dole, pojď jo. Jak to prostě k němu přiletěl a bum. Hele, pojď za máš stejný meč, ty tady jenom koukáš, sečiš. Au. Zabo! Kamo, ten meč byl docela dosah. Zabil jsem ho, Máš ho? Jop. Paráda. A čekolik z něho spadne, jak teda má něco spadne, tak to padne do vojdu. XPčka. Aspoň XPčka, no. Nahoře možná něco tak. Nevadí. Ale já nevím, dáme si možná asi... Ne, ještě spampout si dávat nebudeme, ještě si ho dávat nebudeme. Ne, si to... Nahoře nějaká... myslím, že se dává. What the heck is this place? Kill the slimes. Get slime balls here. Hele, normálně to dostal prokopej. Jsem pačku. Já jsem to prokopal, bude to jednodušší. Já jsem dostal pačku a prosil jsem si dvě rady. Aha. Ok, tak, hele, tak tady si dáme spampout. Počuji, toto jsem testnit, že to je, chytaj. O, díky. Chytaj. To tak keď jsem to hodil po sebe, tak to buchlo, no zajímavé. Jo, dá se tady spampout, že jo? Ne. Já jsem to myslím, že dal. Počkej, o, počo máš. Ok, děkujem. Je, druhý sport bude ten samej. Další tyhle ty. Oh, to se ti líbit nebude. Jak by to chtěl sebrat? Tak jo. Ou. 150 damage. OK. 150, jo? A počkej, ty mi dáváš ale vidra. To není fér, nechci vidra. A dobrý, tak v pohodě. A já bych chtěl taky nějaký Fortnite věci. Počuj. Pojď sem. Ne! Ty máš to samý! Ne! Stan samej sword, okej. Okay. Hej, jako jestli nedostanu žádnou Fortnite věc, já budu naštvaný. Já jsem dostal nějakou pec? Diamond. Taky mám. Furnace, co to je? No. Okej. Okay. Vůbec nevím, k čemu je sakra tohle. Krystal, proč jsem dostal srdíčko? Takový to, že Kelo, budeme kamarádi, ne? Radši ne. Ne. Já testujem pouštní nové. Proč to? Počkej, ale já jsem ti nic neudělal, tam napsal, že to jsem ti zabil já? A, jsi mě zabil, co tady nečekal, počuvaj. Je. Yeah. Killer bunny, který teda od krve celý, zajímavý. To je nějaká slepka. Já jí zabil hned. To je nějaká slepka. Nic tam máš nějak hodně, ne? Dobre, už máte meč třetíkrát. Já jsem dostal nějakou zajímavou sekeru. Man in Kelo. Dark. Terus. Ta sekera je trošku větší, mi přijde, ale v pohodě. Ten, kdo to...
Jo, ten je trošku větší, pan vidím. Možná... Jo, na dva hity, dobrý. Diamond Wolf další. Here come... Zase Man in Black přišel. Ok, má studňu. Co z toho bude? Počkej. Jaj. Já jsem doufal v to, že ti z toho třeba budou padat nějaký TNTčka, nebo byla sranda hezky. To vlastně dneska ještě nepadá, to je docela zajímavý. Co máš? Prot? Co to je? To je to. Co to je? Haha, já mám jumpus na full slow. Jej! Ty to co mě ten chlapík, ne? Myslím, že hej. Yep. Počkej, já si jde normálně vyhat za věc, však ty já si taky mám. Budu muset, protože jako já těch věcí mám teda jako taky dost. Ne. Budenhou, ne. Proč tady mám 10 000 těch diamantů? Nějaký prostě jejich diamanty a nevím prostě proč to mám. Galaxy Diamond, Coina. Diamond Pie, který nemůžem zjist, protože nemáme hunger. Dobře, tak tady máme teda dropper. Je, počkej, já mám taky ten slowness, slow fall mám taky. Ty jsi umřel? Ne, ale ma tu napadla asi triliarda pavukou. Ok, tak se už tam nebudou teda teďko. Už tě jsou jde, v pohodě. Takovej jeden dotaz mám, prosím tě, až spadneš tady dolů, řekni mi prosím tě, máš dole taky 2 měsíce, nebo ne? Já ti to povím takto, já mám na sebe... Blindness, čiže to je, že nevidím, takže já nevím, kam mám padat. Dobře, tak to uděláme jednoduše. Padám! Ok, nepadám. Koukni se dolů. Co tam máš? Já máš vidím 6 bloků nad seba. Aha. Tak, dobře, tak nic. Takže upřímně nevím, co tam ty vidíš, ale já to ne... Já mám do nekonečna blindness. Tak si asi zabij, hej. Asi jednoduše, hej. Jo, děkuju. Ne, proč to tam podhází, já se umírám. Já si skočím do Voidu. Počkej, já mám ten... dobře, byli jsme blízko Voidu. Nevadí. Ale ne. Já jsem si zapomněl uložit se v po... OK. Dobré, řekni mi prosím tě, co máš dole? Nebo počkej, on je teďko, tam on je tma, takže weather clear. Ale fakt jako dole, řekni mi, jestli máš tam 2 měsíce? Mám tam tmu. Ty máš blindness furt? Ne, tam mám tmu iba. Tam nic nevidím, tam vidíš měsíce. Fakt divný, já tam vidím 2 měsíce, já nevím proč. Nevím, je vážně zvláštní. Ok, hele, jiný jsme, já tady teda hodím taky spam pointy. Já jsem si tu vyhodil ten krompač, že jsem úplně, že železný. Dobrý den! Nevadí. Počkej, spam point tady hodím a... Je, tvůj kamarád zase přišel, koukám. A jo, přišel. Proč mám zase ten sword? Já chci něco z toho z Fortniteu boha. Já jsem se chci náboje. Co to je? Co máš? To mám taky! Hele. Počkej, a já jsem do tebe hitnu, co? Ne. What the fuck? Bože. Nevadí. Netuší, co se stalo, ale bylo to taky. Právě. Prostě jsou furt tady. Aha. V pohodě. Bojou furt po mně? Ne, bojou furt na mě vrčí. Green egg and chicken? Co to? What? Vítaj, ne, to nechcem. Co to je? Tak já to s ním jo. Ne, já to ani jíst nemůžu. Mám diamondový crafting tu na... A to... Lebo můžem. Jak je velký? Ukaž. Normální? Mám normální? Coin, co to robí? Jo. Co to dělá? Mě to zabije. Jde schodím dolů prostě. Ježiši, ok, já jdu dál. A koukaj, mám coin? Mám nějaký astral cake. Já mám taky, ne, měl jsem, už nemám. Tak díky. Já velkom. No, dokalu, choď už dakam, choď vyrušovat někoho jiného. Jasný sword boha. No tak. To trošku speednem teraz. Jo, přesně tak. A dokalu už, jo. Man in dark. Furt jsem nedostal žádný, ani třeba armor, nic takového jsme, jo, nedostali. Já jsem dostal slurp juice. Ukaž ho, schválně jak vypadá, mě to zajímá, jak je to textura. Já jsem ho zjedl. Ježíš, on ho vypil! Ježíš Maria. Ale tak to byla prvá věc, co jsem dostal.
O, okej, okay, zajímavý zombík. Něče mrtvé. Dobře. Diamond Wolf zase. No a jo, bohužel. You won the Rainbow Lucky. Jej, vyhrál jsem, mi to oficiálně dalo napísané, jsem první. To nejlepší. Přesně mám tak. Tech9, jsem jediný, kdo získal asi věci z... Počkej, však já mám vlastně Hop Rock, to je jedna věc. Máš Hop Rock? Mám... Aha. Jo, tak tohle to si říkal, že máš, já jsem právě furt říkal Kel, že takhle něco má, říkám, co máš, a můj je to Hop Rock z Fortniteu, boha. Jinak, hej, lidi, já vám jen ukážu, že jako nekecal jsem. Já... Díky bohu, že jsem si dal rychle game mode, protože už ten Kel po mě začal házet zase nějaký věci. Já vám chci jenom ukázat ty věci, co tady jako těch věcí a ty kráso. Fakt jako čušte na to, tady máte prostě Grenade Launcher z Fortniteu, různý tady další věci. A máte tady prostě Shockwave Granát, shieldy různý, fakt jako, dokonce tady máte i glider, jo, k čemu tady máte glider, jako, Kelo, chtěl by si s tím něco dělat, hej, jo? Počkej. Rozhodně, give it to me. Počkej, tohoto, hele, give it to me right glider, now. Nevím k čemu ti je glider, ale okej, okay, vem si to, schválně, udělej, k čemu to je, schválně zkus skočit dolů. Počkej. My si poletíš pomalu, schválně, by mě zajímalo. Já už padám pomalu, takže... No? Já jsem si není jistý, či to je tým, lebo já mám na sebe efekty, jakože mám... Jo, jasně. Počkaj! No? Co, jo, mě zadává flying! To by to dá fly? Ne, keď to máš v ruce, tak ono ti to dá flying 3. Tady dokonce mám ještě jako jetpack a... Dá mi to něco? Nevím, jo, toto? Flight mi to dá! Fakt můžu... Tak to je dobrý, ale takhle s jetpackem, že můžete lítat, hej, to je docela zajímavý. No ale dávat si to nebudu, protože hej, je fakt jako i tak prostě věci z game modu si dávat prostě nebudu. A jo, dokonce tady máte taky i totemy, jo. Fakt jako těch věcí z Fortniteu je tady docela dost, docela se tím, že nám jako z toho moc nepapalo. V tom případě mi sem daj sem ty náboje, já chcem do Tech 9, prosím. Dobře, když si chceš light bullets, asi nejspíš, předpokládám. A myslím, že ano. Takže počkej, já ti tady dám celý stack, aby si neříkal, schválně, střílí to. No to střílí do hajzlu. Ne, počkej, kolik to... Co? Ne! Yes, vyhrál jsem znova, Ale no tak, no dobré, tak hele, tak jo. Já jsem si myslel, že to můžeme brhnout tady do nějakého teda fightu, kde konečně teda někdo teda bude vítěz. Co se sakra děje? Jo, ty tady něco házíš furt, co to je? Nějaký throwing orb, víš, to mám taky. Teď budeme po sobě házet takovýhle věci, jo? Já se trilám z Tech 9, no, tak... Bože! Bože můj, tohoto, jen tohle ne, fakt ne. Okej, okay, no jako, mám milionů různých těch... swordů. A... No. Pak tady mám dokonce, no počkej, Astral Cake, ten bychom si možná mohli dát. Ale nemáme hunger. Já nevím proč, proč nám neubývá. Tak nevím ani já. Tak, ok. No, CHARGE! ok. Kelohab byl zabitej Kelohapem, ale já jsem taky umřel, tak počkej, jednoduše. Tak, máme to vyřešené, jo, já myslím, že takhle by to stačilo. Nebo ne? Tak dobře, jak to zkus ještě jednou. Hitni mě schválně. Počuj, ty máš na sebe toho červeného, čo jsi k srandistu a ten ti dává nějaký ten spirit armor, či čo to nie? Já nevím, nějaký YouTube Lucky Block Pet? Já jako nevím, jestli to jako... Jestli to jaké mi to máš to dává? Efekty na sebe, lebo já mám například The Regeneration, Respiration, Jump Boost a Slow Fall. Já mám prosím tě Mining Fatigue za prvé. Takže jako... Jo, jsem docela pomalej, ale pak mám Health Boost, Repair, Flight, nevím kde jsem ho sebral, z čeho, jestli to je z toho jetpacku, nebo já nevím, ale už jsem dávno několikrát umřel. Regeneration, Recoil, to ani nevím co je. Ten Magic Shield, ten mi dával se ten Lucky Block Pad, pokud se nemýlim, a mám Reach a True Shot. Tyjo, tamka věci, já netušíme co robí. Ale to není fair prostě, ty ma můžeš zabít, ale já keď zabijem těba, tak umrem aj já. Ono by to chtěl nějaký armor, no. Protože jako fakt jako těch armor tady taky no dost. Hele, chceš si dát nějaký armor? Testujem, sorry. Počkej, hej, já ti hodím armor, schválně otestujem ještě ten meč. Čekaj, tam buchnem tímto.
ja mám teďko game mode. To si ho rád, že ďako neumieraš. Jednoduše, počkej, já ti ho tady vyházím, protože toho to bude hodně zajímavý příchod, tady, protože, okej, okay, to jsou ty, okej, okay. Hele, vem si tohleto schválně na sebe a pokud nepřežiješ po tom, co mě hitneš, tak mi to hodně bude se divit, jako, schválně. Já mám na to maše si uši, čičo to je. Jo, přesně tak. Máš tam ty ouška, tak schválně. Počkej. Schválně, jako jestli... Okay. Tak dobře. Tak dobře, Kelo už je. Ten mining fatigue mě docela jako štve, abych se přiznal. Proč neumíráš, kolik máš armoru? Proč máš tolik armoru? Chlapče, já mám tolko boostů. Jako fakt? Jo. A tak aspoň takhle jednoduše. A já nevím vůbec proč jo. Je tím armorom? Možná jo. Asi jo, hele. Jo, jak jsem si ho vyzlikol, tak mi to sklesaly ty věci. Pomaly padám do vojdu. Na ten reach na tebe nedošel, to je škoda. Zbohom buď. Vendali. Ježiš. OK, lidi. Já zabiju Kela. Jednoduše. Ještě z toho nevěru. Už ne. A já myslím, že pro toto video bude asi začít. Pokud se vám video líbil, tak určitě nezapomeňte hodit like. Pokud chcete další video, dej nějaký lucky bloky s Kelem, napište to do komentářů. Já tady dám pryč ten svod, aby bylo na tebe vůbec vidět, protože jak je obří, tak tam není vůbec jako nejseš vidět. A nevadí. OK, to bude všechno. My se uvidíme někdy příště u dalšího videjka a zatím se mějte. Tak jo, čus, hello!